je tu pondělí, musím začít makat, utíkám do Hanumanu, kam chodím trénovat, jsem na to hrdej, hej, potkávám Makajdu, když se jdu převlíknout, zdravíme se u slubu, jdu se rozsvičovat, po gymu pobíhat, nakonec musím svoje tuhý tělo strečovat, na fyzičku jedu pořád Angličany, po abych vydržel fajtovat si krát dvě minuty, jdeme na lapy, Bibli je podrží, osobní trénink o Tondry je motivující, je tu úterý, oddílovej test, svou hodinovej trénink, při kterým sotva chytám dex. Jedeme drilly, nácvik a techny, každej mi říká, že mu můžu dávat větší pecky. Když na to přijde, lítám jak hadr po ringu, to když narazím na spivla při tvrdým sparingu. Trénu s Marčou, jak soupeře strhnou, jak mu v klinči dát pořádnou dávku kolenou. Pak asi se mnou hází ze strany na stranu, a tak velkou sílu, že si připadám jako z papíru. Přidává se míra štapla rychle jako ples, zubu ševrňaty mám fakt veliký respekt. Je spousta super lidí, s kterýma se vysídám, a to když přijde pátek, tak se skoro nehejbám. Ještě mě čeká sobota a trénink s Másou, zábavný vypínání na spotě s písou.